Ja. Det. Păi îi place și mie zici nu. Ce? Păi mă, vezi că Cristofke, Cristofke, da, nu. N-ai jednu, n-ai mă tam dvě karty, na jednu, na druhu, a tu druhu mám na ten, na ty data. Jo, jo. Jinak doma zase chytá pešery, jo, přes internet, že? Jo. Už televizu mám, už mám, že mám, že mám, na telefon, že Co? To jsou druhé, ale že je to konce, že to jsou poslední, víš, tak to je boj. No, spadu, ne? Kraj. Ta bude čistá. No, no, no. Ja!
Vyganči se musel přitlačit. No, je tam samou baterku, že co to je, ale se nám to. Nevím, co tu všechno. Yeah.
Žiadne divácké kulisa, nic. Dobre sa som pozbudil. Stavie klanic. To je také komorní. No. Ještě první poločas tam byl... To se seká. Co? Se to seká hodně, že? No a druhou půlka byla už nic, byly tam 4 zápasy, 2 babu, ta Dukla tam byla, vole, pičo, a na druhý poločas už se nekdy nic, vole, ani, ani jeden. Co to je, kam kurva, čeláci, co se přišel hodně. Zítra právě fotbalový okul Partin za Šove, a 7 hodin, aby byl doma, vole. Na půl hodiny minimálně, než to jedno, do půl hodiny. Našel. Na kolísku. Na poločas a poločas jdu. Já se tam sklápám a dám po pivě, po kalichu a pojem na hlubu. To už je dobrá. No, přijde si krásně hodil, ale on tam ještě měl, jak by si kůle. A už byl z metrsa. Thank you.
3-1 a už je nadej na tréninku. To bude tak 68, podle mě. No, no to ne. Slavik.
Dále hledá, že? Tak ta repre naše skoro už. To je něco lepší, ale možná jo. To ještě tak 20 minut, no. No. To je to
No, coś to by tak opacznie, ale nie wiem. To to daj mi wiwit pożarny. Zajdzie ją? No zajdzie ją. Dobra. Thank you.